dveře je pomazány krví, je kříž znamení, jsou přestané označení krví a dokonalému beránkovi nebudou kosti lámat. Veliká noc plná hrůzy, lidského strachu z konce, smrt na kříži je poprava, křivinem, kde se stoulal, co? Mluvil jsem k davu a slova tvá jsi usvědčen a slovo boží nadarmo si bral, za syna, za krále z Boha se vydával, ukřižovat, nebo jidí jest hospodinovo. A dál tvé činy, tvé skutky, tvá slova jsou vina na davu na učetnících. Jsi sám, zdej se, padni na kolena před námi, nebo nevěříš tomu konci. Je připraven, nebo jití jest hospodinovo. Sám opustil tě, jsi sám k Bohu a přítele nemáš, polibek i dáš zrada a zapření, jsi sám k Bohu a sám na cestě, je obraz tvé cesty obrazem cesty naší, nebo jití jest hospodinovo. Předurčen ke zradě, Petr ke slávě, Kristus na kříž, Kristus na nebesa na kříž. Jidáš, co Jidáš zradil, 33 hrdých, kup si pro vás, ti, tamhle tam jete, ne, proč ne? Tak je prorokováno, je to hrůza, je hrůza proroctví, je hrůza smrt, je osud, je Bůh Otec, obětuje Syna jediného, je jití jen tak, je jití hospodinovo. Hospodinovo. Každý krok křížové cesty je hospodinův a cesta spravedlivého je cesta kříže. Jsou dveře je pomazány krví, jsou křesťané krví označeni, jsou Velikonoce památkou exodu a smrti na kříži. Každý krok spravedlivého je cesta křížová, dokončená, dokončovaná, dokonáno jest. Opakovaná stejná cesta, nebo jití jest hospodinovo. Nebo jití jest hospodinovo. Kam běžíš? Všechny tvé kroky jsou sečteny a cesta známá. Neutečeš, nebo jití jest hospodinovo. Cesta spravedlivého je cestou kříže. Bude se opakovat pout do skonání věků. Je radost víra, je radost v Kristu. Je bolest v Kristu. Je život v Kristu, je Bůh láska a slovo tělem učiněno jest. Slovo na počátku, slovo naše, slovo od Boha a myšlenky naše. Nebo jití jest hospodinovo. A myšlenky naše jsou obráceny k Bohu. Bůh láska jest a slova naše ať jsou láska, i myšlenky naše, i skutky naše. Šimone, dnes jeho kříž, je cesta křížová.
o Praze cesty našlo, je cesta spravedlivého cestou kříže. Jsou Velikonoce památkou exodu, jsou veřeje pomazány krví a izopem zdobené. Jsou křesťané označeni krví a vykoupení je smrt na kříži, nebo dítí jest Hospodinovo.